Představení, děkuji za pozvání a doufám, že mě slyšíte všichni. Marie, když tak pokývej hlavou, že jsem slyšet. Ano, ano. Já děkuji za potvrzení. Dobrý den, tedy ještě jednou. Já bych rád zde shrnul výsledky výzkumu, který jsme dělali s kolegy, jak už Marie představila ten tým. Zároveň si uvědomuju, že v publiku je celá řada lidí, kteří už letos z toho výzkumu slyšeli a uslyší to podruhé, prostě proto, že jednak nelze vyprávět některé věci bez vysvětlení těch základů a jednak proto, že právě v publiku zároveň je nemalá část lidí, kteří možná ještě neměli možnost se s těmi základy seznámit. Takže se omlouvám těm, co to uslyší po několikáté, ale budu se snažit dostat vlastně k tomu jádru co nejkratší možnou cestou. Tak, teď se pokusím tady nasdílet svoji prezentaci a budu zase rád, když mi někdo z vás dá vědět, že ta prezentace je vidět. Výborně. Tak, snad už nás teďka nic nepotká špatného a že technické potíže žádné nebudou. Takže co bych řekl na úvod? Ten cíl mojí přednášky je zde poskytnout náčrt empirického popisu funkční variability textů. To je jaksi strašně obecné téma a já to rovnou zúžím na to, že cílem je vlastně dostat se k vymezení toho, co my v našem výzkumu nazýváme registry češtiny. Nejde teda o úlohu v žádném případě novou. Máme tady celou dlouhou a plodnou tradici od funkčních stylů, stylotvorných faktorů a tak dále, která se zaměřuje na vlastně analogický problém, ale zaměřuje se na něj z jiné perspektivy, používá k tomu jiné nástroje, jinou terminologii. A to, co my nabízíme tedy, je svým způsobem komplement. Není to skutečně myšleno jako náhrada, ale jako doplnění, jako jiný pohled, který zase nasvětluje ten problém, řekněme, z jiné strany. Ten postup je vlastně od spoda nahoru a snažíme se tedy vycházet vlastně od dílčích jazykových rysů, což je úplně ten základní moment, z něhož vychází celá ta struktura, o které budu dál mluvit, které mají potenciál nějaké funkční diferenciace. Z těchto rysů můžeme pak později vytvořit jakési svazky, které jsou vlastně dány tím, že ty rysy mají nějaké sdílené funkce nebo míří podobným směrem a tímto svazkům budeme říkat dimenze variability. Tyhle ty dimenze variability nám vlastně umožňují trošku zpřehlednit ten systém, snížit množství rysů, s kterými pracujeme, na nějakou rozumnou míru a interpretovat tyhle ty hlavní trendy v té variabilitě. Na základě těchto dimenzí pak můžeme se snažit vlastně klasifikovat jednotlivé texty a zjistit, kde v těch našich dimenzích ty texty se ve skutečnosti vyskytují a když tuto informaci máme, je už jenom krůček k tomu udělat zhluky těch textů a tyto zhluky interpretovat. Ty interpretované zhluky textů, to jsou ty registry, ke kterým chci dospět a to, co teďka říkám v takhle strašně obecném módu, se budu snažit v průběhu přednášky zjednodušit a zjednoznačnit a hlavně tomu dát nějaký konkrétní obsah, abyste si pod tím dokázali představit něco mnohem hmatatelnějšího, než jak to teďka vypadá. Tak, ta motivace, proč se do toho pouštíme, konkrétně do ustavení těch registrů, je několikerá a já bych zde vlastně rád vypíchnul tři ty motivace. Jednak je, že jednou z těch motivací nesporně je fakt, že ty registry a jejich ustavení má jakési implikace pro jazykový popis. V korpusové lingvistice se občas objevuje takové diktum, register matters, to znamená, že při popisu jazyka bychom neměli úplně předpokládat, že existuje možnost zobecnit něco až na úplně celý jazyk, že zkrátka většina charakteristik je vázána na nějakou konkrétní buď to komunikační situaci, nebo registr, nebo styl, chcete-li. A to se pak projevuje v tom, že třeba ty jednotlivé jazykové jevy mají v těchto oblastech různou frekvenci. Hezky je to vidět právě v Bibrově gramatice, která vyšla v Longmanovi v roce 1999. Biber, Leach, Johansson, Konrad
Finnegan, kde vlastně celá řada rysů je charakterizována frekvenčně na základě 4 takových hlavních typů textů. Tam on pracuje s beletrí, s odbornou literaturou, která říká akademická, s novinami a s konverzací. A říká, že nemá smysl vytvářet nějaký pohled nad rámec těchto 4 nejobecnějších žánrů, prostě proto, že by ta abstrakce byla příliš velká. Má to také implikace pro korpusový výzkum, a to v tom smyslu, že člověk by měl vědět, s jakými daty pracuje. Každý, kdo se snažil klasifikovat některé typy textů, zjistí, že je tam velký problém se zařazením některých jakoby hraničních žánrů. My máme jako takovou noční můru vždycky na paměti memoáry, protože memoáry, ačkoliv to vypadá jako celkem jaksi úzce vymezená skupina, je ve skutečnosti skupina textů, která je velmi diferencovaná. Jsou memoáry velmi epické, jsou lyrické, jsou memoáry faktografické, anebo kontemplativní a tak dále. A takže jakoby přiřadit memoáry do nějakého makrotypu, jestli to je tedy beletrie, nebo jestli to je jaksi odborná, nebo popularizační, nebo jestli to je tedy publicistická literatura. To je právě velký problém a tady se dostáváme k tomu, že vlastně my potřebujeme trošku vědět, i jakým způsobem k těmto věcem přistupovat. To též platí o publicistice, která je vlastně takovou makroskupinou, kde se objevuje spousta různých slohových postupů, řekněme. No a samozřejmě to má i implikace pro design korpusů, protože korpusy, které si dělají nárok na reprezentativnost, by měly vlastně zachycovat šíři té variability v tom jazyce a tudíž je potřeba vědět, jak široká ta variabilita je, jaké je to spektrum těch textů, které vlastně máme k dispozici, abychom je mohli nějak věrohodně nasamplovat a tu reprezentativnost nějak podchytit. To, co zde tedy budu vyprávět, v úplnosti najdete v téhleté publikaci, která teda vyšla na jaře. Původní záměr byl, že tahleta přednáška vlastně se bude krýt zhruba s vydáním té knížky, ale nakonec tedy osud tomu chtěl, takže to říkáme tady o půl roku později. Nicméně v této knížce je teda shrnuto vše, co jsme vlastně v tom multidimenzionálním výzkumu češtiny, v té multidimenzionální analýze češtiny dělali, a také to, co vám zde budu vyprávět. Čili když budete chtít jít do nějakého většího detailu, tak samozřejmě jste zváni k této publikaci. Tak, teďka bych rád nejprve prošel předpoklady té analýzy, co všechno musíme udělat předtím, než začneme skutečně identifikovat a interpretovat registry. A tedy to, co jsme všechno udělali, tím hlavním předpokladem je mít dobrý tým. Jak říkala Marie, ten tým je vlastně relativně mladý a dynamický a já tady sloužím skutečně jenom jako jeden z celého týmu, který to tady prezentuje, nikoliv, že bych snad to všechno udělal sám, to v žádném případě ne. Tak, ten náš přístup je opřen o metodologii, kterou vypracoval Douglas Biber pro angličtinu ještě na konci 80. let a která se jmenuje multidimenzionální analýza. Ta multidimenzionální analýza se snaží podchytit nějakou systematickou a funkční variabilitu. A když tedy se v tom anglosaském kontextu mluví o funkční variabilitě, myslí se tím skutečně variabilita, která je podmíněna kontextem nebo situací. To znamená, že je nějak ukotvená v těchto dvou věcech, kontextu a v situaci. V průběhu té přednášky budu často používat dvě a srovnávat dvě různé perspektivy. Ta perspektiva vnitrotextová a vnětextová. Tedy můžeme to zhruba chápat tak, že existuje způsob, jak popisovat text z hlediska toho, jakou formu má, jaký žánr to je, řekněme. To je ta vnětextová perspektiva. A potom, jaké jazykové prostředky jsou k tomu použity. To je ta vnitrotextová perspektiva. My často užíváme nějaké metafory k tomu popsání nebo zpřítomnění této distinkce a jeden z těch metafor je těsto a forma. Tedy máme nějaké těsto a nalejeme ho do nějaké formy, čili vnitro- a vnitrotextová perspektiva. Nebo rejstřík na varhanách a skladba jakožto notový zápis. Myslím si, že nejblíž se tomu v té české tradici asi nejvíce tomu přibližuje slohový postup a slohový útvar. Jakožto způsob a výsledek té věci. Ale není to asi úplně přesné. Zkrátka jde nám o to, že v korpusových
třeba v korpusové anotaci se běžně pracuje s vnětextovou perspektivou, kdy určujeme žánr ku příkladu některých textů, že něco je román, že něco je ten zmíněný memoár, že něco je třeba nevím, úvodník v novinách. To je jedna perspektiva. A druhá perspektiva by byla, že některý román je psán, řekněme, hodně dějovým způsobem, někde převažují deskriptivní pasáže, některé romány jsou psány publicistickým stylem, třeba Karla Čapka, že jo, a tak dále. A to by byla ta perspektiva vnitrotextová. Pokusím se právě tyhle ty věci pořád nějak zdůrazňovat, protože to je docela klíčové pro to, abychom jaksi porozuměli, co je naším cílem. A obě dvě ty perspektivy se v tom výzkumu vlastně potkávají. Pořád se vlastně vzájemně obohacují a vzájemně kontrastují se. Budeme postupovat od jazykových rysů přes dimenze variability k charakteristikám textu, jak už jsem zmínil, a zhruba ta motivace zatím je asi takováto. Jo? Při koncipování textů musíme jakožto autoři činit nějaká rozhodnutí a ta rozhodnutí nejsou izolovaná. My, když vybíráme jazykové prostředky, které budeme používat v našem textu, tak to není v každém případě zcela nezávislé rozhodnutí, ale ta rozhodnutí jsou propojená nějakou jednotící třeba myšlenkou, tématem nebo funkcí textu a tak dále. A když tedy máme na výběr těch několik prostředků, kterými ty funkce budeme naplňovat, tak se dá říct, že některé rysy jaksi spolu korelují v tom smyslu, že jejich použití je podmíněno jednou funkcí, která stojí v pozadí. Ku příkladu se často uvádí, že nevím, odborný text obsahuje pasivum hodně často a jiné prostě neosobní konstrukce ze všech těch možností, tedy které máme, tak dojde k tomu, že tyhle ty všechny způsoby neosobních konstrukcí spolu budou korelovat v tom odborném textu. Budou mít zkrátka vyšší frekvenci v odborném textu než třeba v jiném textu. Když zjistíme, že jevy spolu tímto způsobem korelují, tak můžeme se snažit nějak z nich, z těch svazků rysů, vytvořit dimenze. Ty dimenze pak můžeme interpretovat a to je ten multidimenzionální přístup, o kterém mluví Biber v těch publikacích, které zde máte uvedeny a bibliografii uvidíte na konec. Zcela konkrétně, jak k těm dimenzím dospějeme, můžeme vidět na tomto slajdu, je to vlastně sled pěti kroků. Nejdřív si vytvoříme korpus, na kterém budeme ty dimenze se snažit ustavit. To je v našem případě korpus Coditex, který vám za chvilku velmi rychle představím. Pak musíme vytvořit nějaký seznam jazykových rysů a to, jakým způsobem je v tom korpusu a v těch jednotlivých textech budeme hledat. To je ta operacionalizace. Třetím krokem je statistické vyhodnocení pomocí faktorové analýzy. A pak přichází ta nejtěžší část, to je ty výsledky, které z té faktorové analýzy získáme, musíme nějak interpretovat do těch dimenzí variability. Když toto máme hotové, můžeme přistoupit k těm registrům. To je ten pátý krok. Tak jak ten náš korpus vypadal? Je to tedy korpus, který se jmenuje Coditex, jakožto akronym za korpus diverzifikovaných textů. A zároveň je to svým způsobem podsta Vilému Kodítkovi, který vlastně první se pokusil napodobit některé analýzy v tom bajbrovském duchu. Ten korpus je složený asi z 3300 textů, má zhruba 10 milionů tokenů a je skutečně jaksi seskládán tak, aby obsahoval texty jak od té mluvené komunikace, interaktivní i neinteraktivní, přes komunikaci internetovou, opět jakoby více směrnou i jednosměrnou, až přes tu majoritní komunikaci psanou, kde rozdělujeme takové čtyři hlavní skupiny textů, beletry, oborovou literaturu, noviny a časopisy a psanou komunikaci. Já se dopředu omlouvám, že tady bude spousta různých zkratek a spousta různých detailů faktického rázu, které nemůžete asi pořád držet v hlavě, ale pokusím se skutečně všechno hned vysvětlovat a všechny zkratky hnedka překládat, jinak za normálních okolností bychom vám samozřejmě rozdali handouty, na kterých byste si to mohli znova zpětně hledat, ale budu se snažit zkrátka, aby to nebylo potřeba. Takže ten korpus je takto sestaven. Skutečně velmi pestrá kategorizace tam je a snažili jsme se, aby
Tam skutečně bylo zastoupeno vše, co na základě naší znalosti žánrů, to je ta vnětextová perspektiva, co na základě naší znalosti žánrů můžeme považovat za odlišné typy, řekněme. A tímto způsobem jsme se snažili tedy vytvořit skutečně soubor, který by byl maximálně diverzifikovaný, co se právě téhleté textové variability týče. V tom druhém kroku musíme vytvořit seznam rysů, které považujeme z nějakého hlediska za funkční, nebo přispívající funkci, nebo nesoucí funkci, nebo aspoň mající ambici mít nějakou funkci. Původní seznam obsahoval víc než 140 rysů, ale nakonec jsme to museli zredukovat na 122, protože prostě některé věci se tak obtížně dají automaticky uchopit, že zkrátka jsme na ně museli rezignovat. Tady vždycky řeší každý tým, který se do takovéhleho podniku pouští, jestli ta chybovost toho rysu je přiměřená ještě, jestli zkrátka lze na to spoléhat a tak dále. Přičemž při rozsahu 10 milionů slov skutečně není možné 122 rysů krát 10 milionů slov každý ten rys ručně jaksi opravovat a vyhodnocovat. Nicméně my jsme dělali, co jsme mohli, dělali jsme i různé testy chybovosti operacionalizace, takže věříme, že se na ty naše výsledky dá spolehnout. A ty rysy zahrnují skutečně úplně různé roviny od fonologických rysů, které odlišují zejména, řekněme, formální a neformální komunikaci, ale třeba i tam je průměrná délka slova a takovéhle rysy, přes morfologii, kde je samozřejmě frekvence všech možných gramatických kategorií slovesných i jmenných, slovotvorbu, vše, co jsme dokázali nějak uchopit a někdy to znamenalo skutečně vytvářet poměrně rozsáhlé seznamy slov, které jsou třeba diminutivy nebo něco takového. Lexikon, zase dlouhé seznamy na základě SSČ, SSJČ, na základě různých seznamů, které jsou využívány při analýze korpusů a při jejich anotaci. Až po rysy z pragmatiky, syntaxe nebo na té úplně nejvyšší textové rovině, čili třeba frazeologie, opakování slov, různé indexy, repetitivnosti a tak podobně. Když jsme ten seznam sestavovali, tak to skutečně vycházelo z toho, že jsme brali různé popisy, různé stylistiky češtiny, různé gramatiky češtiny a zkoumali jsme, co se tam vlastně objevuje za ty charakteristické rysy, které mají odlišovat ty jednotlivé styly. Vzali jsme samozřejmě původní Bibrovu analýzu na angličtině a inspirovali jsme se jí, plus jsme tam samozřejmě přidávali i to, co nás jaksi napadlo nad rámec těchto zdrojů. Ve výsledku se samozřejmě nikdy nedá říct, že ten soupis je úplný. Nicméně byl bych asi překvapen, kdybychom našli v jazyce takový rys, který by s žádným z těch rysů, které v té analýze jsou zapojeny, nekoreloval. To znamená, že je možné, že přijdete na něco, co by stálo za to tam také doplnit a my to tam nemáme. Nicméně byl bych skutečně velmi překvapen, kdybyste přišli na něco, co by zároveň nemělo jakýsi korelát v rysu, který už tam je, jako něco, co už je vlastně do nějaké míry pokryto nějakým jiným rysem. My si samozřejmě umíme představit, že rysy spolu nějak korelují v případě, když vám řeknu třeba druhá osoba sloves je rys, který bude korelovat s druhou osobou vyjádřenou zájmeny. Že jo? To znamená, že text, který má hodně druhé osoby vyjádřeno slovesnými tvary, bude mít i většinou, teda má hodně zájmen, které to též vyjadřují. Takže tyhle ty dvě věci spolu korelují a kdybychom tam vlastně jedno neměli, tak by samozřejmě došlo k nějaké ztrátě informace, ale nebyla by ta ztráta jakoby zásadní. Tak, máme tedy 122 rysů a těch 3292 textů, my jim neříkáme texty, protože to nejsou celé texty, ale spíš jenom ukázky, tak proto je nazýváme chunky a na ty jsme aplikovali exploratorní faktorovou analýzu. To je statistická metoda, která vezme takovouhle rozsáhlou tabulku, která má 122 řádků a 3292 sloupců a nebo obráceně spíš 3292 řádků a 122 sloupců a tuhle tu tabulku vlastně zredukuje. Vytvoří jakousi jinou tabulku,
kde těch sloupců už je jenom 8 v našem případě. A tohleto, to, co jakoby vytvoří ta faktorová analýza, je, že se snaží vlastně zhluknout rysy, které vyjadřují podobnou, nebo které nesou podobnou informaci o těch textech do jednoho obecného arbitrárního matematického deskriptoru, kterému se ve faktorové analýze říká latentní faktor, nebo teda pak, když to interpretujeme, tak se tomu říká dimenze. Takže ta faktorová analýza slouží k redukci dimenzí v těch datech a zjištění vztahu mezi těmi jednotlivými rysy. Ve výsledku dostanete 8 dimenzí a je samozřejmě na tom badateli, aby je dokázal nějak interpretovat. Já nepůjdu tady do toho detailu úplně, jakým způsobem jsme interpretovali, i když vám pár věcí jako k tomu ukážu, ale v zásadě jsme přišli na to, že je možné tu variabilitu v textech českých popsat docela úspěšně 8 dichotomiemi. A ty dichotomie jsou dynamické texty a statické texty. Spontánní a připravené texty. To je taková ta úplně nejdůležitější dvojice dimenzí, které si vysvětlují největší díl variability v celém tom souboru. A pak následují teda další. Vyšší versus nižší míra koheze, polytematické texty versus monotematické texty, nižší versus vyšší stupeň explicitní jasnosti, to je trošku takový možná šroubovaný popis toho, čemu bychom jinak mohli říkat dialogičnost a monologičnost, ale ono to není tak úplně jednoduché a tenhle ten šroubovaný název má svůj má svůj smysl. Neděláme to úplně jaksi bezdůvodně. Šestá dimenze je dimenze rozdíl mezi obecnými texty a konkrétními, nebo texty, které obsahují obecné popisy věcí a konkrétní popisy věcí. Pak je prospektivní versus retrospektivní, což je rozdíl mezi tedy vlastně narrativními časy. A osmá dimenze je rozdíl mezi postojovostí a faktuálností. Ty 4 dimenze, které jsou vybarvené, 1., 2., 5. a 8., jsou ty dimenze, které jsou jaksi důležitější. Oni z té faktorové analýzy to pořadí těch dimenzí neodpovídá jaksi jejich úplně jejich důležitosti z hlediska toho, kolik variability vysvětlují. Ty 1. 2 shodou okolností teda jsou nejdůležitější, 5. a 8. jsou jaksi 2. v pořadí a pak jsou ty zbylé 4, řekněme. A asi vás možná překvapí, když srovnáváte tenhle ten model, což je vlastně model variability, že tam nikde není jakoby přímo explicitně mluvenost. A je to dáno tím, že ta mluvenost versus psanost, řekněme, je vlastně rozprostřena mezi ty 2 první dimenze, dynamický, statický a spontánní a připravený. Kdybychom chtěli nějak charakterizovat, co je pro charakteristické pro mluvený projev, tak by to byla ta dynamičnost a spontánnost na jedné straně a pro ten psaný by to byla ta statičnost a připravenost. Ale protože právě to dělení tou jaksi statistickou analýzou jde takhle napříč tou mluveností a psaností, tak jsme to museli pojmenovat tímto způsobem. Abyste měli ještě trošku plastičtější představu o tom, jak ty dimenze fungují, tak tady vám nabízím graf toho, jak si vedou ty jednotlivé žánry, které jsou v tom korpusu zastoupeny v té 1. dimenzi. To je ta dimenze statický versus dynamický. Když je text, který obsahuje hodně, řekněme, té verbální složky, jo, tak bude mít ten svůj tu krabičku, kterou vidíte v tom grafu, hodně vysoko. A když je to naopak text, který je spíše nominální, má nominální struktury převažující, tak bude mít tu krabičku hodně dole. Takže v našem případě se nám ty žánry, které v tom korpusu jsou, seřadily tak, že úplně nejdynamičtější jsou vlastně takové ty romantické, milostné romány, pak jsou tam dopisy, pak jsou tam webová fóra, pak jsou tam detektivní romány a pak je tam vlastně něco, čemu se dá říkat elicited speech, tedy mluvený jazyk, který je jaksi na základě nějakého řízeného rozhovoru. Pak je tam celá řada dalších kategorií, které tady ten graf neukazuje a pak je tam střih a ukazujeme zase naopak ty nejstatičtější. A mezi těmi nejstatičtějšími, když půjdu od toho pravého konce toho grafu, tak tam vidíte administrativní texty, to je tam
světle modrá, to je úplně nejníž. O něco výš je vědecké texty z technických věd, pak encyklopedie, vědecké texty z přírodních věd, Wikipedie jako specifický vlastně žánr pro nás, profesionální texty z přírodních věd a tak dále. Tímto způsobem se nám to vlastně jakoby všechny texty rozdělí po této dimenzi, od těch nejdynamičtějších až po ty nejstatičtější. Stejně tak můžeme ty texty rozdělit po kterékoliv z těch dalších dimenzí a vlastně tímto pádem, tím způsobem můžeme pro každý text najít jeho jedinečnou polohu v tom osmidimenzionálním prostoru. Jakkoliv je možná problém si trošku představit prostor, který má 8 dimenzí, ale aspoň teoreticky to snad zvládneme. Ještě k této distinkci dynamický versus statický, ono to v podstatě kopíruje to, čemu Biber v těch svých pracích říká, jestli je důraz při rozvíjení textu na frázi nebo na klauzi. Zatímco dynamické texty se rozvíjejí tím, že se tam přidávají další a další slovesa a takže se vlastně přidávají další a další klauze, tak statické texty se rozvíjejí naopak tím principem, že se elaboruje ta nominální fráze, přidávají se třeba přívlastky a tak dále, čímž vlastně nedochází ke zvětšení počtu vět nebo klauzí v tomto souvětí, ale klidně to můžou být samozřejmě velmi dlouhé úseky. Ale teda ten základní rozdíl je tedy pozorovaný napříč jazyky ve všech těch analýzách, které byly vytvořeny podle této metodologie, je nějaká analogie k této distinkci a je většinou ta nejdůležitější. Vedle toho spontánní a připravený je něco, co je hodně specifické pro češtinu, protože tady existuje samozřejmě ten rozdíl mezi mluvenou a psanou češtinou velmi výrazný, mnohem výraznější třeba než v angličtině. A tady tenhle ten graf tedy zobrazuje to, jak se ty jednotlivé žánry na této dimenzi spontánní versus připravený umisťují jako nejspontánnější, protože nejvýš je soukromá korespondence, pak je tam zase ten řízený rozhovor, pak ten červený box, třetí zleva, je diskuze, která je vysílaná v médiích, to jsou různé televizní show a rozhlasové pořady, ale nejsou to ještě jaksi projevy, které by byly sepsány a pak přečteny, jsou to jako ještě relativně nepřipravené texty. Růžový box představuje scénáře a dramata. Takže vidíte, že tohle to jsou ty nejspontánnější texty, které v tom korpusu máme. A naopak na tom druhém konci toho spektra ty nejpřipravenější texty nám vyšly ty administrativní, Wikipedie, zase nějaké vědecké texty z přírodních, technických a společenských věd. Kdyby vás zajímalo, jakým způsobem jsou ustaveny ty dimenze, tak to je samozřejmě na základě rysů, které spolu korelují a v případě té druhé dimenze jsou to rysy jako kontaktové výrazy, výplňková slova, demonstrativa, interjekce, expresivní slova nebo naopak to, že v komunikaci nevypouštíme fakultativní subjekt. To jsou rysy, které vlastně, pokud je ten text má, tak ten text posouvají na té škále směrem nahoru, tedy směrem k tomu spontánnímu pólu. Naopak, pokud ten text tyhle ty rysy nemá a má něco z těch rysů, které to naopak tlačí dolů, což jsou třeba předložkové pády nebo předložky jako takové, slovesný aspekt jako perfektivní, nominativ, akuzativ, tyhle ty pády, které jsou hodně časté v té připravené komunikaci, tak pokud nějaký text má hodně rysů z tohohle toho, z této skupiny, tak to naopak ten text tlačí směrem dolů. Tímto způsobem tedy se ty dimenze ustavují a tímto způsobem je také interpretujeme. Když dáme ty dvě dimenze dohromady do jednoho grafu, tak dostanete tohleto, což je graf, který ukazuju už docela hodně dlouho. V podstatě, když vás tím mám provést a budeme postupovat, řekněme, od jihozápadu na severovýchod, tak ty modré tečky v tom okraji jihozápadním, to jsou non-fiction texty, tedy odborné nebo oborové texty.
Pak se tam postupně začínají objevovat taková oranžová místa, to je všechno publicistika, a když směřujeme směrem na východ, tak dojdeme až k žluté oblasti a to je beletrie. Nad tou beletrií se růžově maličko objeví soukromá korespondence a když budeme pokračovat ještě víc na sever, tak se dostanete do oblasti spontánní nepřipravené interaktivní komunikace, tedy do té konverzace. Někde v tom chumlu uprostřed zhruba najdete i ty webové žánry, to znamená tu webovou komunikaci obousměrnou nebo jenom jednosměrnou. Tedy obousměrná je třeba sociální síť jako Facebook, kde si ty lidi píšou a skutečně na sebe reagují. Jednosměrná jsou třeba blogy. Jo? A tady tenhle ten graf ukazuje, že tedy ta konverzace je jednak dynamická, protože je napravo, jakoby teda geograficky na východě, a jednak na severu, to znamená, že je nepřipravená, že je spontánní. Tyhle ty dvě dimenze tedy dohromady tam hezky vydělují ten mluvený jazyk od toho zbytku. A můžeme tady na tom jasně demonstrovat, a je to skutečně specifikum češtiny, tohleto, že ta česká situace je blízká diglosy a že tady ten rozdíl se nám tady jasně vyjevuje, že to je zkrátka jeden z nejvíc viditelných rozdílů v těch textech, který v těch datech vůbec je. Tak. Když máme dimenze, tak se můžeme posunout dál a snažit se z nich nějak ustavit ty registry, protože dimenze jsou sice fajn, můžeme se bavit o tom, že texty jsou polytematické a monotematické a obecné versus konkrétní, prospektivní nebo retrospektivní, ale faktem je, že pro spoustu popisných úloh je mnohem výhodnější mít něco jako takové prototypy, takové klastry těch textů, které mají nějaký jasně představitelný korelát v tom běžném světě, který si dokážeme na první pohled představit. Čili vytvoření klastrů je svým způsobem požadavek, který vychází ze snahy prostě obohatit strukturní anotaci textů v českém národním korpusu a vytvořit nějakou klasifikační kategorii, která tu vnitrotextovou lingvistickou charakteristiku bude reflektovat. Tedy představme si to tak, zase to je příklad, který dávám poměrně často, že bychom v korpusu měli Válku smloky, román Karla Čapka a budeme u toho mít napsáno, že žánrem je to román, nicméně registr, který to má, tedy tu vnitrotextovou klasifikaci, že je to publicistika. Jo? Že to mám vlastně mnohem blíž k publicistice, než k naraci třeba. To je jako příklad. Můžeme využít toho, že každý text v našem korpusu nebo v jakémkoliv jiném korpusu můžeme na základě projekce v tom osmidimenzionálním prostoru charakterizovat nějakou pozicí. Tedy každý ten text je někde na škále dynamický, statický, je někde na škále spontánní, připravený a tak dále. Každé té dimenzi má nějakou jednoznačnou pozici a když máme, každý text má svoji pozici, tak můžeme se ptát, jestli existují v tom prostoru nějaké zhluky. Na to existují statistické metody a můžeme prostě použít to, že zkrátka budeme zkoumat vzdálenost mezi texty a ta vzdálenost ve skutečnosti reprezentuje jejich podobnost co do jazykových rysů, které používají. A na základě toho vytvoříme klastry. Vytvoříme zhluky textů s podobnou pozicí a budeme předpokládat, že když mají podobnou pozici na těch osmi dimenzích, takže vlastně používají podobné prostředky a že jsou tedy vnitrotextově podobné. Tímto dostaneme nějaké klastry, ty pak musíme nějak interpretovat, protože samozřejmě statistika nám řekne pouze, máte tady 10 klastrů a ty klastry vypadají zhruba. Do prvního klastru patří tyto texty, do druhého klastru patří jiné texty a pak musí přijít ten badatel a nějak interpretovat tyhle ty výsledky. Nicméně, než tohleto tady uděláme, měli bychom si říct, co teda tím registrem budeme zamýšlet a nebudu vůbec zakrývat, že tady je určitý terminologický zmatek, protože jinak se používá ten termín registr v té anglosaské literatuře, jinak se používá u nás, nebo spíš nepoužívá a ještě
i ten Doug Biber, který vlastně tu multidimenzionální analýzu celou vymyslel, v tom průběhu času trošku mění definice těch pojmů, takže je to skutečně komplikované, ale pro účely této přednášky a vlastně i pro účely té naší knížky pracujeme s tím, že registr je prostě varieta, která je definovaná na základě podobnosti skupin použitých jazykových prostředků, které se podílejí na funkční variabilitě jazyka. Shodou okolností to, řekl bych, docela hezky odpovídá i tomu definici, kterou podala Kamila Mrázková v novém encyklopedickém slovníku češtiny, kde teda říká, že registr je podoba, nebo jazyková varieta, jejíž podoba a užití jsou podmíněny komunikační situací. Ano, to chceme také, že jo? Protože zkoumáme funkční variabilitu založenou na situaci, jak jsem řekl na začátku, respektive typem komunikační situace. V českém kontextu odpovídají způsobu užívání tohoto pojmu nejčastěji pojmy funkční styl nebo objektivní styl. Tak, čili dokážeme si to připodobnit k něčemu, co v té české tradici známe. Tak, naše klasifikace, tak jak ji navrhujeme v té knížce, a která prošla i nějakou oponenturou. Tady je na místě poděkovat paní profesorce Hofmanové a panu docentu Homoláčovi, kteří byli tak ochotní a tu první verzi vyslechli. My jsme ji pak docela jako radikálně i na základě jejich připomínek přepracovali. Tak ta klasifikace vypadá zhruba takto. Rozdělili jsme to spektrum 10 zhluků, které nám vyšly jako optimální, to je zkrátka výsledek nějaké statistické analýzy, že těch zhluků má být právě 10 a ne 11 nebo 9. Tak jsme je rozdělili na 5 a 5, 5 jejich statických a 5 dynamických. To se odkazuje k té základní první dimenzi, o které jsem mluvil, tedy statický versus dynamický. A pokud tedy ten zhluk obsahuje texty, které převážně na té dimenzi jsou na tom statickém polu, je to statický registr a obráceně dynamický registr. Mezi ty statické registry řadíme analýzu, popularizaci, žurnalistiku, fakta a argumentaci. To jsou jaksi nálepky, které jsme těm zhlukům, které původně mají prostě jenom číslo, dali my na základě toho, jaké texty se v těch zhlukách objevují. Dynamické registry jsme pojmenovali anketa, konverzace, komentář, scénář a narace. Každý z těch registrů má potom za tou dvojtečkou ještě pár takových dovysvětlujících adjektiv, pár anebo trojici tedy, tak abychom ještě přeci jenom trochu víc specifikovali, co je pro něj typický. Takže, co je pro něj typické. Takže to první adjektivum se odkazuje k té první dimenzi a to druhé adjektivum se většinou odkazuje k tomu, v čem je ten daný registr vlastně extrémní. Já bych to postupně se pokusím aspoň trošku něco říct o každém z těch 10 registrů, ale jinak by to bylo samozřejmě hrozně dlouhé, kdybychom to probírali detailně. Zkusím nejvíc ukázat na tom posledním, na narraci, protože narrace je poměrně jaksi hezky vydělená jako registr. A první obrázek, který vám tady chci ukázat, je tento, který ve skutečnosti shrnuje těch 8 dimenzí. A pro každý z těch 10 registrů ukazuje, kde zhruba na té dimenzi se ty texty toho daného registru objevují. My teďka budeme sledovat číslo 9 na tom grafu, jestli ho vidíte. A jestli vidíte moji myš, tak číslo 9 reprezentuje onu narraci, jo, o kterou nám teďka půjde. Zároveň samozřejmě, abyste byli schopni interpretovat ten graf, tak je potřeba vidět, co znamenají ty jednotlivé sloupce, řekněme, nebo ty jednotlivé body na té x-ové ose. GLS 1 je dimenze číslo 1. My říkáme GLS 1, abychom odlišili, prostě, že tam je spousta už čísel a takhle, tak GLS jsou zkratky, které odkazují k dimenzím. A ta 9, která signalizuje nebo symbolizuje tady tu narraci na dimenzi 1, což je dimenze dynamický versus statický, nahoře je dynamický, dole je statický, ukazuje, že narrativní texty nebo texty, které jsou v klastru 9, který jsme později interpretovali jako narraci, patří mezi ty dynamičtější z celého toho korpusu, protože jsou jaksi nad tou nulou. Ta nula to jakoby tady rozděluje. Když se podíváme na druhou dimenzi, tak zjistíme, že narrace z hlediska druhé dimenze, což je dimenze spontánní versus připravený, je zhruba v průměru. Není ani připravená, ani příliš spontánní. To může být samozřejmě spoustu důvodů, buď to je to prostě proto, že je skutečně nevyhraněná, anebo protože obsahuje jak
jevy, které se odkazují ke spontánnosti, tak jevy, které se odkazují k připravenosti, a ty jevy se vzájemně vyruší. To může být i takhle. Třetí dimenze, tam je narace také celkem nevyhraněná, a to je dimenze vyšší versus nižší míra koheze. Čtvrtá dimenze nás taky u narace moc nezajímá, protože jsme pořád hrozně blízko té nule, polytematický versus monotematický, ale to, co je pro nás každopádně dost důležité, je dimenze číslo 5, což je vyšší versus nižší stupeň explicitní adresnosti, neboli ta ona dialogičnost a monologičnost. Vidíme, že sice narace není nejdialogičtějším textem, tady je ještě jiný registr, který je mnohem dialogičtější, a to je scénář, ale je druhý nejdialogičtější, a to je do toho klastru nakonec přišlo. Podíváme se, co to má za vnětextové charakteristiky. Tady se omlouvám, že tady je spousta zkratek, ale já se vám to pokusím nějak přiblížit. Tak zjistíme, že nejčastější typ textu, který do tohoto klastru spadnul, byly právě romány z prostředí fantasy, pak ta druhý řádek to jsou povídky, třetí řádek jsou romány kriminální, tedy detektivky, čtvrtý řádek je science fiction romány, pátý řádek jsou milostné romány, šestý řádek jsou obecně romány bez nějakého bližšího žánrového vymezení, pak jsou tam verše, memoáry, blogy a tak dále. Takže když se podíváme, co se nám do tohohle toho zhluklo, do té narace, do tohohle toho registru, tak vidíme, že to skutečně nějak odpovídá. Ale zároveň, jaksi to není proto, že to má tuhletu charakteristiku a tuto nálepku, je to proto, že to obsahuje rysy, které činí ty texty v tom klastru vzájemně podobné. Ještě příklad, nějakou ukázku jsem vybral textu, který je právě do tohoto registru zařazen, do tohoto klastru, a zároveň jsem tam označil tučností všechna verba, podtržením přímo preterita a zašednutím adresnost, takže tady vidíte, že ten text je jako, to jsou rysy, které se podílejí hodně na té retrospektivnosti a zároveň na té verbalitě, na té dynamičnosti a na té adresnosti, kterou jsme také viděli v té páté dimenzi. Že vidíte, že ten text se jakoby těmi to rysy relativně hemží. Když bychom tady promítli úplně stejně, já nevím, třeba text odborný, tak bychom viděli, že tam prostě zdaleka tolik těchto rysů nenajdeme. Tak, tedy shrnutí. Narace je tedy dynamický registr s vyšší mírou explicitní adresnosti, retrospektivní, z většiny je tvořen tedy beletrí, to je to fits, jako fiction, a naopak většina beletrie z tohoto korpusu patří do tohoto klastru. Jo? To znamená, že když jsme měli v tom korpusu nějakou beletrii, tak ze 3/4 zhruba spadla do tohoto klastru a z 1/4 je někde jinde. Tož může být třeba ten případ Čapek, tedy ne, že bychom měli přímo Čapka v tom korpusu. Posunu se dál k dalšímu registru, a to je komentář. Tady už nedávám k dispozici všech těch 8 dimenzí, ale jenom 3, které jsou pro tenhle ten klaster důležité. Tedy teďka budeme sledovat číslo 5, což je tady ta zelená čára. A tady vidíme, že komentář, tedy klaster 5, který jsme později pojmenovali komentář, je charakteristický dynamickými texty, pak v 7. dimenzi je to tedy texty, které jsou výrazně prospektivní, tedy obsahují budoucí a přítomný čas. A zároveň jsou to texty, které v 8. dimenzi jsou hodně vysoko, a to znamená, že jsou hodně postojové, obsahují hodně rysů, které nám se zhlukly do dimenze postojový versus faktuální, a v tomto případě jsou to rysy, které to posouvají nahoru. Z poloviny je tvořen webovými žánry, zejména tedy těmi žánry, které souvisejí s tou obousměrnou komunikací, což je právě sociální síť nebo diskuze. Diskuze je takový typický komentářový žánr. Pak je tam hodně soukromé korespondence. Tak, když bychom pokračovali dál v těch dynamických rysech, tak dva už jsem vám teďka stručně představil a zbývají další 3, anketa, konverzace a scénář. To jsou teda rysy, které jsou jak dynamické, tak spontánní, podle první a podle druhé dimenze. V čem se liší anketa od toho ostatního je, že anketa je výrazně monologická. Představte si to tak, že v tomhletom klastru se nám zhlukly především texty,
které byly vytvořeny v rámci projektu Pražského mluveného korpusu, kdy ve skutečnosti lidé byli dotazováni na názor k různým společenským jevům. Třeba co si myslíte o současném školství? A teďka se zapnul mikrofon a ty lidi odpovídali. Většinou v takovéhle situaci nemají potřebu kohokoliv oslovovat, říkají, co si myslí, ale nemají už potřebu říkat vokativy, ku příkladu a tak dále. Nebo jsou to texty, které jsou z toho vysílání, to je ta zkrátka z Poindbru, kde lidé jsou třeba v televizi nebo v rozhlase a zase, jelikož ta situace je taková, že spolu sedí v tom studiu a nepotřebují se pořád oslovovat, nepotřebují si nějak spolu, ač to možná jako vypadá velmi zvláštně, tak to skutečně v té běžné situaci tak je, že se lidi moc neoslovují v takovýchto situacích, tak proto jsou shrnuti do tohoto registru. Druhý registr je tedy konverzace, kam spadly především spontánní, nepřipravené texty, to je tato značka. A zároveň, pokud jsme v korpusu měli nějakou spontánní, nepřipravenou, neformální komunikaci, skutečně ty nahrávky z rodiny, které jsou v korpusu oral třeba, tak z 99% spadly do tohoto klastru. Jsou nekohezní, jsou neformální, jsou dynamické, jsou spontánní. Konečně poslední dynamický registr je scénář a ten je teda extrémně adresní. Scénář totiž, jak se ukázalo podle té naší analýzy, je vlastně mnohem dialogičtější, než je skutečný dialog. Souvisí to pravděpodobně s tím, že divák, který se dívá na divadelní hru, musí vědět, kdo mluví na koho, a tudíž postavy ve scénáři se samozřejmě mnohem častěji oslovují a používají všechny ty další prostředky té adresnosti mnohem častěji, než prostě lidé, kteří spolu komunikují v jedné situaci, v jedné místnosti a nepotřebují se oslovovat, protože z kontextu, z pohledu, z různých aspektů vědí, na koho mluví a nemusí to nikomu třetímu signalizovat. Takže to jsou interaktivní dynamické registry a postupně se dostávám ke statickým registrům. Tady jedna ukázka zase s grafem, analýza je jako registr první statický, který vám budu ukazovat a je tady označen jedničkou a oranžovou barvou a ty charakteristické dimenze pro tenhle ten registr jsou čtyři. Ta první je, že to je statický versus dynamický a tento registr je skutečně extrémně statický, je to nejstatičtější ze všech registrů, které tam máme, čili tam nedochází k tomu přidávání nových klauzí, ale spíš elaborování té jmenné fráze. Je také extrémně připravený ze všech těch klastrů, které se nám tam vytvořily, tak je nejpřipravenější. A z hlediska čtvrté dimenze má vlastně nejvíc rysů, které odkazují k monotematičnosti, tedy je skutečně monotematický, věnuje se jednomu tématu a používá vlastně opakovaně stejné termíny a tak dále. Jo. Ta monotematičnost se právě projevuje jednak v omezeném lexikonu, v tom, že tam je, řekněme třeba, pokud jde o propria, velmi omezený a úzký okruh proprií a tak dále. Z hlediska osmé dimenze patří mezi ty registry, které jsou spíše faktuální a ne příliš postojové. Máme tady tedy většinu administrativních textů a silné zastoupení zde je také textů formálních a technických věd. Ty jsou v tomhletom, z tohoto hlediska asi nejstatičtější a nejmonotématičtější. Abychom si to mohli představit, zase tady mám ukázku z knížky Užití výpočetní techniky v ekonomii, která je podle té naší vnětextové klasifikaci zařazená mezi psané non-fiction texty, vědecko-naučné z formálních a technických věd. A podtržené jsou jmenné a nominální struktury, zašedivěle jsou předložkové vazby a neosobní konstrukce jsou tučně. Ta zrovna tam je jenom teda jedna v této ukázce, ale jinak vidíte, že to je skoro samá nominální struktura a že je tam celá řada, je to samozřejmě, se tam používají předložky, ale v porovnání s jinými texty můžeme říct, že tam těch předložkových vazeb je mnohem víc než v jiných textech. Další statické
registry, které jsme identifikovali, a půjde nám teďka o vlastně registry, které bychom mohli shrnout pod jednu nálepku výkladové, jsou teda kromě analýzy, kterou jsem teď už zmínil, popularizace a argumentace. Obojí se tedy, nebo všechny tři tyhle ty registry mají společné to, že jsou statické a připravené, nespontánní, tedy v tom smyslu připravené, ale popularizace je výrazně politematická a výrazně obecná, tedy z hlediska té šesté dimenze obecný versus konkrétní, tak popularizace je na té obecné stránce a patří sem encyklopedické texty. Rozdíl mezi obecným a konkrétním v tom našem případě je, že máte text, který obecně mluví o nějakém třeba druhu ptáka, jo? Což je prostě typicky encyklopedický text. A vedle toho můžete mít nějaký úplně jiný konkrétní text a ten bude mluvit o nějakém konkrétním ptáku, třeba s nějakým konkrétním jménem, v nějakém konkrétním místě a čase. Tak to je ten základní rozdíl. Encyklopedické texty s tou jakoby obecnou platností, zatímco třeba žurnalistika, ta je mnohem konkrétnější, že jo, tak ta mluví o nějakých, jako, že něco se stalo v nějakém konkrétním čase na nějakém konkrétním místě. Patří sem ale také nějaké publicistické texty, a to především ty, které můžeme označit za volnočasové, to je tato zkratka, volnočasové texty s tematikou hobby nebo lifestyleové časopisy. Ty mají vlastně taky podobný styl, a to proto, že tam se často objevují různé návody na různé věci. A to, že v tom jednom, třeba já nevím, v jednom čísle třeba těch novin objevíte několik receptů, každý obsahuje jiné ingredience, tak to z toho samozřejmě dělá to politematické, že jo? To je najednou to, že tam není to zaměření na jednu konkrétní oblast, jako jsme viděli třeba u té analýzy. Vedle toho argumentace je žánr, který sice je statický, ale ze všech těch žánrů je mnohem nejvíc kohezní a velmi výrazně postojový. Takže to jsou ty texty, které jsme původně měli jako zařazeny v žánru written to be spoken, tedy připravená neinteraktivní komunikace mluvená, jsou to vesměs projevy v parlamentu, novoroční projevy prezidenta, jo, a tenhle ten typ textů, které jsou sice mluvené mediálně, ale svojí jako charakteristikou patří mezi statické a velmi kohezní texty. Tam zkrátka dochází k propojování těch věcí na rozdíl od encyklopedických textů, kde třeba často najdete něco jako výčet. Výčet je samozřejmě z hlediska koheze naprosto deficitní. Další nebo poslední dva registry statické jsou žurnalistika a fakta, a tady skutečně musím zcela otevřeně přiznat, že zejména žurnalistika jaksi trpí určitou nevyhraněností. Kdybychom se podívali na ten graf, tak zjistíme, že žurnalistika v žádném z těch dimenzí vlastně není moc vyhraněná. Jo? Je to takový ten balík textu, který ani prostě v jedné z těch charakteristik není úplně extrémní, snad jenom inklinuje, řekněme, k té statičnosti a určité politematičnosti. Ale v tomto ohledu je ještě jako mnohem výraznější ten registr, který jsme nazvali fakta, tedy maximálně nepostojový, velmi konkrétní a faktograficky hutné texty obsahující registr. Jsou to buď to tedy publicistické texty z volnočasové žurnalistiky, řekněme, a to SPO znamená, že to je sport. SCT znamená, mluvím tady teďka o těchto zkratkách, SCT znamená society, to jsou vlastně takové ty společenské časopisy nebo řekněme drby ze společnosti. CUL je kulturní rubrika, ECO je ekonomická rubrika, Wikipedie sem taky z části spadá. Dost často v těchto textech se objevují výčty, takže ve sportovních rubrikách se objevuje skutečně zápasy spolu s výsledky, spolu s jmény hráčů, kteří skórovali nebo dostali žlutou kartu. V kulturním přehledu se objevuje, kde se co hraje, v ekonomickém přehledu naopak zase výsledky firem. Takže tyhle texty jsou faktograficky hutné
a politematické. Naproti tomu ta běžná žurnalistika, jako je politické zpravodajství, nebo tady volnočasová publicistika a int znamená, že to jsou ty interesting facts, zajímavosti ze světa, řekněme, jo, nebo reportáže, komentáře, tady tohle to je volnočasové aktivity nějaké, tak to jsou už jakoby koheznější texty, ale jak jsem říkal, žurnalistika je prostě především nevyhraněná. Něco zkrátka tím odpadním košem asi být musí při tom settingu, tak jak je nastaven v tomto typu metod. Tak, tím se dostávám k závěru, protože jsem vám představil všech těch 10 registrů a tedy mi dovolte jenom zrekapitulovat, že tím cílem tedy je vytvořit jakýsi inventář kategorií nebo ano, charakteristik, které jsou založeny empiricky od vlastně těch jednotlivých rysů a snaží se tedy nějak popisovat variabilitu textů, rozrůzněnost textů tím, že rozdělíme do 10 kategorií, do 10 skupinek, do 10 zhluků. A v tomto smyslu tedy jsou komplementární, řekněme, k funkčním stylům. Není to tak, že bychom mohli funkční styly tímto úplně nahradit asi, ale je to tak, že aspoň předpokládáme, že k funkčním stylům zaujímáme nějakou jinou perspektivu a vlastně to doplňujeme o to kvantitativně empirické hledisko, řekněme. Snažili jsme se tedy vymezit ty prototypy, jak jsem už teďka říkal, a zároveň pro nás je klíčová samozřejmě ta zpětná implementace celého toho klasifikačního schématu zpět do těch korpusů tak, aby bylo možné v podstatě pracovat s takovým typem textů, který ten uživatel má možnost si jaksi navolit přesně pro účel svého výzkumu. Když budu dávat nějaký konkrétní příklad, tak každý z nás už třeba někdy zažil situaci, kdy se zkrátka chtěl zaměřit na jeden typ textu, řekněme třeba na nějaký typ publicistiky. A samozřejmě, že je dobré, když pracujete kvantitativně s velkým objemem dat, máte možnost si tu publicistiku vyfiltrovat, ale ještě jaksi klíčovější pro jakoukoliv další analýzu je to, když si můžete ty texty vyfiltrovat nikoli jenom podle toho, že vyšly v novinách, ale podle toho, že jazykové prostředky, které používají, skutečně odpovídají prototypicky té žurnalistice. Že se vám třeba do toho výběru nedostane shodou okolností povídka, která byla v těch novinách otištěná, a nebo báseň, kterou tam někdo přetisknul, protože víte, že to je prostě jiný styl nebo jiný registr, řečeno naší terminologií, než o který máte zájem. Samozřejmě, že pokud máte zájem o publicistiku jako o žánr, se vším všudy, co se tam může vyskytnout, s jakýmikoliv stylovými postupy, tak v tom případě vás to samozřejmě tolik netrápí. A chtěl bych se samozřejmě rozloučit s tím heslem Register Matters, protože ze všech těch analýz, které jsme zatím prováděli, nám plyne, že skutečně je potřeba rozlišovat, k jakému registru daný text patří a dělat závěry napříč všemi registry a říct, že pro češtinu lze zobecnit nějaké poznání napříč těmi registry se zdá být skutečně příliš zjednodušující a neúplně odpovídající té jazykové realitě, jak nám je korpusy prezentují. Já vám děkuju za pozornost a tady je soupis bibliografie. Budu se těšit na vaše otázky.